Zdravím vás, přátelé. Toto je video za mesiac duben roku 2024. Novoluní bude v Beranu, což je i zatmění slunce zároveň 8. dubna. 24. dubna je úplně k veštíru. Řekneme si pár důležitých planetárních tranzitů. Například slunce je do 19. v Beranu, potom je v Bíku. Merkur je retrogradný až do 26. března, a to v Beranu. Venus je většinu měsíce v Beranu. Mars, Saturn a Neptun jsou v rybách. Jupiter a Uran jsou v Bíku a Pluto je ve Vodnáři. Ve videu za duben zmíním jen některé z nejdůležitějších tranzitů a aspektů. Spousta planet a událostí ve znamení Berana a Bíka mluví o dvou tématech. Beranovské planety o rozhodných nových krocích, který někdo bude konat, možná to bude teď rozhodující válka nebo konec toho konfliktu, ale samozřejmě skrze nějaké velké boje. A ta kombinace planet, kterou máme v Bíku, říká něco o ekonomických změnách, zjednodušeně řečeno, které budou mít civilizační rozměry. Ale teď si to jdeme vysvětlovat krok za krokem. Takže 8. je novoluní Beranu, což je zároveň úplné zatmění slunce. Je to solární eklipse, jak tomu říkáme astrologii. Toto datum znepokojuje mnohé Američany, protože se jedná o jedno z tří nejvýznamnějších zatmění, které postihuje pouze Ameriku, nikoli okolní země, a jako takové před něčím asi i varuje, nebo něco znamená prostě. Alespoň takhle se to myslí v astrologických kruzích. Děje se to nyní, kdy je více než jasné, že dolar ztrácí svoji hodnotu, pokud ji měl vůbec posledních 60-70 let. Dále, že když je jasné, že americký dluh je 34 trilionů dolarů, pokud jsem to správně našla na internetu, a děje se stejnou dobu, když je jasné, že NATO, tedy americká armáda, prohrává válku proti Rusku a eventuálně už je viditelné, že prohrává i v Palestíně, což se brzy stane zjevným i jiným, pokud to teď ještě nevidějí. Já jsem dostala nějaká videa z Ameriky, že jejich vládci, ty, kteří tam vládnou, připravují útok na lidi biologickými zbraněmi, ale prezentují veřejnosti to tak, jako že teď probíhá příprava nějaká na pomoc v případě takových útoků. Víte, takhle se tohle dělá, že jo? My samozřejmě víme, že všechno, co připravují, sami organizují, takže právě nikdy nikoho neochraňují, na lidé útočejí neustále. Tím, že Hollywood už není populární, tak je to teď ten jejich reality show, který běží v médiích, který jsou samozřejmě ty médii na světové úrovni přísně kontrolovaný ze strany sionistů a podobných kruhů. Takzvané temné síly velice rádi organizují prezidentské volby nebo nějaké důležité události kolem eklipsy, víte? Protože oni moc dobře vědí, jak manipulovat s energií, a přitom učí obyčejný lidé, že čist nebeská znamení je pověra. Jo? To nám říkají, že astrologie je pověra, všechno je pověra. Je to téměř zakázané, ale oni to používají hodně a přesně ví, co s tím dělají. Takže ty duševně nemocní lidé, kteří ovládli svět, mají vždy nějaké svoje plány a ty plány by měly vést k zničení lidstva, že jo? A my máme nějaké svoje plány, doufám, my jako lidstvo, a snad se prosadíme. Myslím, že se zlepšujeme, že spoustu takzvaných vírů se jim nepodařilo podarit posledních pár let, i když se na to připravili. Takže oni nějak prohrávají. A teď je hodně důležité, abychom ji všechny vydrželi během jara a dále, během tohoto roku, protože my jdeme do nějakého finišu, který bude hodně náročný. Obzvláště významný je čas mezi dvěma zatměními, což jsme víckrát řekli. Teda teď v březnu a dubnu je to od 20. března do 8. dubna.
Ale letos v túhle dobu máme i bonus. Konkrétne kometa 12P bude viditeľná na prelomu března a dubna, což je presne v dobie zatmení. Niektorí astronómovia říkají, že bude viditeľná kometa presne v dobie zatmení, a to tej severnej hemisfére, kde o kometu Halejevého typu, a ta se kometa objevuje každých 71 let. Během června bude nejbliž Zemi, naší planete, ale tuto dobu říkají, už nebude viditelná. Samozřejmě ty astrofyzikové si myslí, že kteří se tím zabývají a popisují nám pozice komety, oni myslí, že to je jenom fyzikální jev, ale astrologové to čtou jako důležitý symbol na obloze. Je to taková událost, která naznačuje, že něco velkého se může stát. My víme, že zatmění samotné přináší obrat, který je někdy o 180 stupni, takže tento byr nahoru je potom dolů nebo něco podobného. Zvláště je významné, že se kometa objevuje během úplného zatmění slunce, že jo? Které taky říká, úplné zatmění vždycky má silnější efekt než nějaké jiné, že jo? Říká o něčem velkém. Chci však upozornit, že každý rok máme komety, které jsou viditelné pouze tým okem. Není to nic výjimečného, prosím, to není nějak extra výjimečná událost, že máme nějakou kometu, ale je velice zajímavé, že kometa se jeví mezi dvěma zatmění a že je viditelná během solární eklipse. Na základě toho se může předpovídat, jak to bylo za starých časů, že bude velký obrat ve vedení ve světě. Řekneme si ještě pár slov o rozpadu USA, USA, a odtržení Texasu a případně dalších států, které byly doposud součástí Ameriky. Zatmění slunce předznamenává změny související s vládcem, neboli těmi, který vládnou. Obvykle dříve to byl jeden vládce, takže totální solární eklipse by znamenala smrt, zničení nebo nějaký to, že ho zvrhli strunu nebo něco takového, ale teď to může být nejenom jeden ten člověk, možná i nějaký větší skupina, která už nebude moc vládnout z nějakého důvodu, hlavně říkám Americe. Ale zajímavý dále je, že efekt zatmění trvá minimálně půl roku. Nabízí se otázka, co se nečekane může stát před nebo během prezidentských voleb v Americe. My samozřejmě nevíme, co se stane, ale víme, že to bude velice dramatické. Mnohem více, než to bylo, když zvolili Bidena, jakoby po tých voľbách, a práve túhle dobu vyhral Trump, že jo. Proto je veľmi, proto co oni teď pripravujú, sa im velice chodí chaos, takže ten chaos je dobře vyvolat kolem prezidentských voleb nebo předtým, a to by sa potom dále využilo k dalším zmienám, a to by byly ty změny v preformatování státu a hranic Ameriky, protože všechny ví, že to bude. Jenom je teď otázka, v jaké formě to proběhne. Připomínám, že jsem natočila video s názvem Zatmění eklipse říjen 2023 o padu impérií. Takhle se jmenuje. Natočila jsem ho symbolicky v Konstantinopoli, teda dnešnímu Istanbulu. Podívejte se na to video, abyste si připomenuli, o čem jsme mluvili. Trošku jsem více vysvětlila i tu eklipsi, která se teď odehraje v dubnu, tak se nechci opakovat. Ale imperium se hroutí, to je jasné. Ale nejde jenom o Ameriku, ale i o skupiny lidí, který Ameriku, který ovládali doteď Ameriku a vládli s pomocí americké armády, kterou si půjčovali pro svoji soukromí potřeby. Tač tam bude změna, že jo? Když by se říše nechroutila, ta impérie nebo ta říše, že jo, tak hodně věcí by se dneska nemohlo vůbec stát, víte? Takže ono to je jasné, my se nemusíme dívat jenom na astrologii, abychom věděli, že ten staré impérium propadává zrovna. Třeba vemte jako příklad to, že když začala speciální vojenská operace na Ukrajině ze strany Ruska, tak tom za pár dnů přestalo se mluvit o covidu. Už to není téma, už to končí, už žádné tečkování není povinné, nic. Takže to by nebylo možné takhle udělat za pár dnů, že jo? Kdyby imperium nekončilo.
Tak to doufám, že víte, že je velice zajímavé, jak je to možné sledovat, že jo, to schroucení starého impéria. Kromě toho, zatmění, které se odehraje v dubnu, je v opozici se zatměním slunce, ke kterému došlo 14. října 2023, když začal izraelský útok na Palestinu po zinscenovaném obráceném útoku. A celé to znamená, že tam bylo dosaženo bodu zvratu. Jo? Jakmile se objevila opoziční eklipse, to znamená, je čas, aby se to otočilo třeba za těch 180 stupňů. Organizace Spojených národů činí některé rozhodnutí teď, která mohou Palestincům pomoci. Doufujeme, že to takhle bude, protože je naprosto hrozné, že celý svět sleduje genocidu nad Palestinci a nic nedělá proto. Stejně tak strašné, když vidíme, jak Ukrajinci umírají pro zájmy jiných skupin a i ty, kteří jsou si toho třeba vědomi, se tomu nemůžu postavit, nemůžu tohle zabránit. Takže to jsou hrozné věci, kterých žijeme. Člověk by si nikdy neměl hlubit úspěchy, které jsme dosáhli pro Boha v 21. století, pokud dále budou pokračovat války elity proti těch takzvaných elit, proti lidem, proti lidskosti. Neměli bychom se chlubit, protože jsme mi všechno to sami umožnili, to jim lidé umožňují a jak jim to umožňují, takže chodí na volby a volí a jakýkoliv volby jsou falšovaný. Připomeňme, že globální lídři plánovali zničit lidi na této planetě tečkováním, že jo? Biologickým a psychologickým a jinými válkami. A tohle všechno prezentovali, že tu záhubu lidi dělají, aby zachránili planetu. A takhle to propagují a lidé propadávají týma myšlenkama, věří tomu a ještě dovolují, aby takhle byly učeny děti ve školách. Takže to je to, v čem my žijeme a co se teď musí zastavit v našich letech, jinak to šílenství bude realita. Téměř to už je realita. No, v tom dubnu máme Merkura, který je retrogradní v Beranu, bude retrogradní do 26. dubna. Může to být jeden ze signifikátorů ukončení konfliktu, víte? Nebo aspoň vstupu do nové fázy konfliktu, kde se mění percepce teď. A modlíme se Bohu, že to takhle bude, ale je zajímavé, že ten Merkur retrogradní říká, že teď něco uchopíme jinak a k tomu svědčí i konjunkce, kterou budeme popisovat dále mezi Jupiterem a Uránem. Zajímavé je, že nebezpečí není jenom Palestina na Blízkém východě, taky je nebezpečná velice situace v Turecku, o které jsme zatím moc nemluvili v těch videích našich. Totiž dnešní Turecko vzniklo v červnu 1993 a tento současný stát má významný tranzit v současné době. Je to Pluto, které je v tranzitu a dělá přímou opozici na slunce v nativnímu horoskopu dnešního Turecka. A tohle říká něco o transformaci moci, o konci dosavadní identity toho Turecka, s tím, s čím se identifikovali, nebo eventuálně o tom, že ten, kdo to teď vládnul, tam nemůže zůstat z nějakých důvodů a že se tam zmocní vlády někdo jiný. Jsou to takové velké věci, které říkají, že je otázka existenci tohoto státu, budoucí existenci tohoto státu nastolena. No, jinak konjunkce Saturna a Marsu je klíčová pro ty boje, kterých jsme se tady zmínili, beranovského typu. Mars je vládce Berana, že jo? Takže co znamená tato konjunkce? Ona napovídá o rozchodnému boji až do konce. Účinek této konjunkci trvá 2,5 roku, ale doufejme, že to, co se má ukončit, se ukončí dříve, že nebudeme čekat tak dlouho. Ale pojďme si to trochu vysvětlit. Teda teroristický útok v Moskvě je jistě hodně důležitá událost, která zaznamenává teď začátek nové fáze v bojích. My vidíme skrze ty útoky, které nejsou jenom Moskvy, oni se stávali se i v Česku, jinde, minulý rok.
My vidíme, že nevinný lidé trpí, protože někdo to organizuje. Otázkou je, proč tohle dělá. V tomto případě v Moskvě je zajímavé, že se to stalo na začátku jara, stejně jako i bombardování části bývalé Jugoslávie před 25 lety. Stávají se takové velké události obvykle kolem jarních svátků. Nechci říkat tady, čí jsou to jarní svátky. A útek je taky spojen i se zatmění měsíce. Zatmění měsíce jsou vždy inspirací pro ty šílenci, který způsobují neštěstí na naší planetě. A tady je to zvlášť, se to takhle stalo, že my jsme měli zatmění měsíce, když slunce bylo v Beranu. Jo? Takže to je pro ně ideální kombinace, aby začali něco velké. Je pravděpodobně, že sami teď dostanou to, co hledali, protože astrologicky ta symbolika ty konjunkcí toho Marsu a Saturnu vypadá něco jako ultimátum. Není vyloučeno, že Rusko se svojimi spojenci, pokud je má, teď nasměruje na ukončení konfliktu s nimi. A to prohlášení prezidenta ruského státu, že jsou ve válce, přišlo rozhodně ve správný čas. Několikrát jsem řekla ve svých videích, že ty blázni, kteří se zmocnili světa, provádí magické rituály a obětují lidi. Naštěstí já neznám detaily jejich morbidního života, ale znám princip a zhruba, proč se to tak děje. Doporučuji vám video, kterým jsem to vysvětlovala. Snad vám bude jasné, o co jde. Video se jmenuje O mužském a ženském principu, hra Yinu a Yangu, znalosti od Diotimi. Koukněte se a propojte to s tím, co se děje. Konjunkce Marsu a Saturnu znamená odhodlání bojovat až do konce. Vypadá to, říkám, jako válečné ultimátum, které buď bude respektováno, nebo se všechno na světě rozpadne v potopě, kterou teď žijeme, která je prozatím víc duchovní, ale klidně může být i materiální. Připomínám, že ta konjunkce Marsu a Saturnu je v rybách, který je symbol potopy. Rybách, jako znamení ryb, což je symbol potopy. Některý lidé říkají, že se stane i taktický jaderný útok, který by prováděla jedna nebo druhá strana, aby se tohle teď nějak dotáhlo do konce. Uvidíme. Já si myslím, že červenec je velice kritický, kde o útoky tohoto typu, ale myslím si, že je to možné udělat i nějak jinak. Ve videu na rok 2024, který se jmenuje Baš čelik a boj draku, jsme řekli něco o tom, jak by se ten útok mohl sprovést. Řekli jsme si, že žijeme v epických časech, je to velice dramatické a tomu dramatu má být vychráno nad nějakým velkým zlem, ale ne prostřednictvím otevřeného boje. Zlo musí být zasaženo v srdce, tak říkajíc, s cílem způsobit rozpad systému bez větších následků pro lidstvo. Ukázali jsme to na příkladu pohádky, která se jmenuje Baš čelik, kde hrdina pohádky bojoval s draky až do sebezničení, teda drakové mu pomáhali proti tomu Baš čelikovi. Už se téměř úplně zničili, než přišli na to, jak se to má udělat, a mělo se to udělat tak, že museli najít, kde je tajemství hrdinství Baš čeliku, aspoň je to tak v té pohádce, můžeme říct, kde je moc Baš čeliku. A to bylo schováno v lišce, která obsahovala ptáka, ptáku bylo srdce a když to srdce spálili, tak bylo zvítězeno nad silou toho monstrumu, jestli chcete. Takhle nějak by mohlo to dopadnout na světové úrovni. Uvidíme v průběhu roku, jak přesně, ale nějak tak. Je jasné, že se pracuje na všech frontách teď, a že pozitivná strana v tomhle konfliktu, jako vždycky my máme dvě strany, že jo? Ta pozitivní strana si nepřeje velkou válku. Je však stejně jasné, že
ukaže u teď, že jsou připraveni jít do konce a my víme, že ta útočící strana je také připravena jít do konce. Proto se tohle musí vyřešit nějakými velkými tahy, velkými rozhodnutím, nějakým útokem, který je velice komplexní a dobře vymyšlený, aby se zasahlo do středu srdce šelmy. Kvůli této symbolice si myslím, že Rusko a spojenci od nynejška prebírají vedení a ve většímu stylu. Ale uvidíme. Tady přijdu i nějaký jiný věci a to je ten zázrak, který může teď přijít v dubnu. Zejména po konjunkci Saturna a Marse, která se odehrá kolem půlky dubna a která vůbec není naivní, najednou přichází konjunkce Urána a Jupiteru, která preznamenává změnu k lepšímu. Takže bez ohledu na to, že bouřlivé události budou v létě, možná i později, ta dubnová symbolika je velice výrazná. Konjunkce Uránu a Jupiteru může znamenat, že Rusko a zemi BRICSu od jara povedou svět dále k dedolarizaci a k používání vlastní měny, těch statů, členských statů, že jo? Nebo se možná objeví nová měna, digitální eventuálně, pro nějaké velké transakce mezi těma státama. Tento proces, který souvisí se změnou světového ekonomického a měnového systému, probíhá paralelně s válkou a vede k dovršení válečného konfliktu, nebo válečných konfliktů, kterých je více. Uran a Jupiter se setkávají každých 14 let. V dubnu 2024 končí cyklus, který začal třemi konjunkcemi v Beranu v období 2010 a 2011, což znamenalo nějakou válku s pomocí nových zbraní. Teď začíná nový cyklus. Konjunkce v Biku předznamenává změny související samozřejmě s archetypem býka. A to během dalších 14 let. Mluvila jsem něco o tom ve videu konjunkce Jupitera Urana v dubnu 2024 pro všechna znamení z jarokruhu. I na to video se můžete kouknout, abyste si připomenuli, co jsme řekli, abych se tady neopakovala. Ale Jupiter a Uran se znovu setkají býku, prosím vás, až v roce 2107. Tedy za 84 let. To znamená, že teď začíná vytváření nového ekonomického systému a nového vztahu mezi zeměmi ve světě. A to je nový ekonomický vztah. To jsou nové nějaké sítě. A to se tvoří na ekonomické úrovni. Říkám, tato konjunkce to je jak taky jako nějaká válka. Je to součást nějaké války, která se teď hraje. Konjunkce může být docela nahla a prekvapivá, i když předpokládáme, co se může stát a což může přinést. Stejně je tam prostor pro prekvapení. Jistě je, že jde o velkou změnu hodnot a onakou novou hodnot, která se týká jídla, potravin, peněz, o novému hodnocení lidské práci, o tom novému vztahu k majetku, který má každý člověk. Naznačuje využití nových surovin, které dosud možná ani nebyly používány, ale zajímavé, že přináší změny ve vědě a v náboženství, protože Jupiter samotný je guru a je, říká něco o dogmě, dokonce i o dogmě náboženský, takže může být to i konec nějakých dogmatů náboženských. Najednou dojde i ke změně vnímání, lidé budou prostě mluvit novým způsobem, vidět svět jinak, mít nějaké nové cíle. A je to tak, jako když by si uvědomili, že příštích 10 letech ten svět bude fungovat jinak, ne tak, jak si mysleli. A teď najednou se prešupnu na tu druhou stranu, obrátí nový list, jakože to je úplně normální, jakože nikdy nic jiného oni nepropagovali. A teď půjdu dále v souladu s novými trendy, víte? Už to vidíme nějak i ohledně toho, jak se teď chovají vůči takzvané korone a tomu, co dělali v minulosti. Ale bude i jiný témata, budu tohoto typu. Poselstvím konjunkce Jupitera a Uranu je, že je nutné přijmout výzvu nového.
Kdo je pripraven še zmeniti, ima šansi dohnat budućnost. Kdo chce zahovat stare hodnoti, nema šansi dal. Takove to konjunkce často prinaši nahle probuzenje vjedomi a okamžiki pravdi, ktere mogu biti negdje velice optižne, ali su pro sebe poznanje nezbitna. To je takve kombinacije ktera prinaši šćesti. Možeme žici, prosti prihazite njaki moment šćesti. To že se njeco otoči, bude šćesti pro nas. Možda ne pro každeho, pro ti kteri djelali ti skandali doteć treba, ni takove šćestičko ne bude, ali pro nas treba jo. Tad je strah scela zbitečni, je jasne, že deo novi svijet, a je lepši na njej se tješit s radosti, než možda truhlit nad nečim co pominulo a stejnje v sobě schovávalo destruktivní tendence. Ve zmíněném videu o těch konjunkcích, kde se mluvilo o každém znamení zvěroku, jsem prozradila, která oblast života každého z nás je zachycena tou konjunkcí. Nyní můžu dodat, že je důležité věřit v budoucnost, mít smělé plány do budoucna. Nebojte se, pokud jsou vaši plány i prehnany, stejně přijde jakási korekce vašich plánů v roce 2027. Jo, do té doby máte právo vymýšlet i to, co je absolutně nereálné. Ovšem, jako řekli jsme si v minulém videu, extra moc prehánit nebude úplně nejlepší, jo, ale pořádku, jo, ještě tak, jak cítíte. Ještě tady chci přidat několik otázek, které vám pomohou vést tuto energii. Otázky jsou. Jaká vaše přesvědčení vám brání přijmout výzvu nového? Druhá otázka. Která oblast života je nyní perspektivní? Vašeho života ovšem. Třetí, jste připraveni riskovat a uspět? A čtvrtá, co vás teď nejvíc inspiruje? Popřemýšlejte, eventuálně si napište ty otázky a sledujte sebe v dubnu, eventuálně i v dalších měsících a přemýšlejte o tom, co jsme si teď řekli. No a ještě 24. dubna bude úplně k veštíru. Úplnci ve štíru jsou vždycky dramatický. Slunce a měsíc se při této události nahází v kvadrature k Plutu a to hovorí o tom zmíněnému dramatu, který běží tady. Ten úplněk naznačuje, že končí jeden půlročný cyklus. To, co začalo 13. listopadu 2023, nebo po 13. listopadu, teď zažívá svůj vrchol a postupně se ta energie bude ztrácet. Lidé, kteří mají významný body horoskopu kolem 4. stupně štíra, můžou být docela iracionální nebo i v určitému napětí, ale prosím vás, všechny jsme v napětí, když je úplně k ve štíru, takže všechny budeme prožívat možná dráma mnohem větší, než v realitě to je. V jejich úplňku je také aktivní konjunkce Urána a Jupiteru, o kterých jsme mluvili, a je doprovázena stéliem v Beranu. Nemám teď už čas podrobně popisovat stelium, který bude v Beranu, ale určitě nás čekají dramatické boje, dramatické události teď kolem tohoto úplňku, jak na mundánní úrovni, tak i na osobní. A zajímavé je, že to je velice silně transformativní energie, i když je velice napětá a možná ne úplně příjemná. Tak to je prozatím všechno, co jsem vám chtěla říct ve videu na duben. Samozřejmě na stránkách symbolického myšlení najdete spoustu materiálu online. Tam jsou horoskopy na rok 2024. Odkazy jsou pod tímto videem na YouTube, jestli chcete se kouknout na vaše znamení, vaš ascendent, kliknete na ty odkazy a můžete si objednat. Se mnou si můžete domluvit osobní konzultace na základě astropsychologii, duchovní astrologii nebo na základě metody změna kódu, změna percepce, která nám umožňuje, abychom viděli sebe a svůj život jinak a tím pracovali s nevědomím. A také můžete objednat i, jestli chcete, ty konzultace na základě feng shui. V
В празе Майтре и пробиха вицвик, методија змена коду, змена перцепце. Маме једну лекцију в Дубну, потом буду и лекција про зачатечники на подсим за се. Инак празе таке пробиха и семинаре на тема астрологицке психологији. Зачели сме тен циклус Бжезну, била Венуше, далем бјехем јара буде Уран, а Јупитер, потом буду и далши планети. Podle rozvrhu, který je na mých stránkách, ještě ho budu doplňovat. Sledujte to, nebo mi napište, jestli máte zájem. Na těch seminářích se můžete učit astrologickou psychologii, ale také můžete chodit, pokud usilujete o sebepoznání, protože jsou to zároveň i semináře osobního rozvoje. Také vám doporučuji online astrologickou školu, která je na mých webovkách. Je to krátký kurz pro začátečníky, pro úplný začátečníky, ty, kteří chtějí sledovat třeba videa tohoto typu a vůbec neznají astrologii. Pokud se vám video líbilo, lajknete, prosím, přihlaste se na můj kanál a já vám moc krát děkuji předem. Přeji vám štěstí ve všem a odvahu skočit do nového. A brzy na viděnou.